úplně rychlý video. Top 5 13 nejrostomilejších zvířátek. Takže jako je tuto veverka lesní. Jako tuto, když by jsem to potkal, tak si to vezmu domů. Tuta kočička. Tato panda. Tento králíček je opravdu roztomilý. Tento pejsek. Tento ježek. Ježišmarja. Tyto koala a pes. Tato kočička. Nevím, co je na ní roztomilýho, ale je roztomilá. Tento čoklíček je úplně nejroztomilejší. A tento pes. Tento králíček. A tato kočička. Pokud se vám video líbilo, zanechte like a můžete dát i tady odběr, nebo můžete dát odběr a tady jinak vidíte úplně všecky. A